nás. Skutečně vám říkáme na úžasné šouky na inovace a ohromující technologii. Dnes se ocitáme svět, kde se hraní se skupin a technologií směrem a otevírají se nám nové možnosti pro zážitky, které dosud nebyly možné. Dnes večer se můžeme těšit na skutečný vizuální festival, který vás zelabol pronáčili si od toho, jak daleko jsme jako společnost pokročili. Kombinace tanečních světel, hypnotických pohybů a neuvěřitelný formací drobů nás přenese do zcela nové dimenze. Při pohledu do tebe uvidíte skvěle synchronizovanou choreografii na téma léto, která se promítá na obou. Desítky drobů tvoří dokonalé obrazy, které nyní svou podobou před vašima očima. Každý pohyb, každý světelný efekt je přesně naplánován a promyšlený, aby vám přinesl jedině tři zážitky. Společně pohledem odpočítává, které spustí tuto úžasnou show. Začínáme 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Thank you.